Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Kstro, vítám vás u dalšího videa. Tady to video je maličko speciální v tom, že ho natáčím, dá se říct, na streamu, tady je pode mnou chat. Jde totiž o to, že dneska se obnovila aukce, teďka je akorát 20.01. A světe div se, zbývá tady už jenom 500 VKček. Tudíž já tady to video potřebuji vydat co nejdřív, abych stihl ten release toho videa, ještě než ta VK bude sold out. Ať vám k ní stihnu říct pár slov, kdyby si ji někdo chtěl koupit. Uh, takže ji rovnou začneme, jak to nemusíte hledat. Uh, VKčko, uh, myslím si, že tři roky starý vánoční tank uh, za tisíce goldů je celkem crazy, že se to takhle rychle vyprodává za tu full price. Um, ten stroj, uh, určitě na něj najdete spoustu videí a streamů uh, u mě na kanále, každopádně je to německá superhevina, 460 alfa, 10 stupňů deprese přes boky, uh, strašně silný armor, uh, vrchní plát, uh, neprobitelný, věž téměř neprobitelná. Uh, extrémně silný sidescrap, uh, máte možnost uh, super přesnosti, máte myslím si, že možnost pitlu s pískem. Ten tank je strašný kladivo, když se správně, není úplně jednoduchý na hraní, uh, proto případně vám doporučuju se podívat a buď to na nějaký videjko nebo nějaký stream právě s tímhle strojem. Uh, ten tank nedostával žádný, myslím si, že, myslím si, že vůbec žádný změny uh, za tu dobu, i když jsou ty videjka a streamy třeba trošku starší. Takže by to mělo být všechno normálně aktuální a uh, veku Jelikož se 100% nestíne price drop, v podstatě nemáte na výběr, jestli chcete, budete ji muset koupit za, za těch 17,5, podívejte se, jak rychle mizí, jenom co jsem tady to videjko za, začal dělat. veku za 17,5k goldu 100% můžu doporučit. Vezmeme to teda od konce, když už jsem začal od konce. Uh, Krupštejr, Waffen uh, celkem zajímavý sedmičkový TDčko. Jste uh, absolutní papír, uh, snad všema hečkama ve hře, ale máte třílený zásobník, máte 3x225 alfu, pokud se nepletu. To znamená, jste schopni vyzypat celkem příjemný barst, interklipy, pokud se nepletu 2,5 sekundy, máte plně otočnou věž, celkem zajímavý tančík, koncepčně je to prostě sedničkový TD u Kempen s dobrým dělem zásobníkem, stroj můžu doporučit za 6 goldu, pokud bude levnější, tím jedině líp. Likán, vymyšlený tank za 7,5k goldu, k tomu nemám moc co říct, já bych se ho nekoupil ani za tu nejnižší cenu, uh, takže se rovnou asi přesunu dál. Jenom u tady toho tanku uh, zajímavý nějaký věc, máte 10 stupňů deprese, máte 400 alfu a máte pásek, který nejdou treknout. Uh, což je celkem zajímavý, dokáže to být někdy trošku broken. Uh, ten stroj není rozhodně špatný, ale uh, vy, co mě znáte, víte, že tady ty tanky nemám rád, tudíž uh, je nechci úplně promovat, protože uh, prostě Prostě tak. Uh, úplně nechce, aby tady těch strojů na publiku bylo uh, víc a víc, protože to prostě ničí tu hru. Uh, ni, ničí to sedmičky. Likanové, Smeš 3, a další tady ty vymyšlený ptákoviny. Titan je další z nich. A uh, to prostě v té hře, vůbec by to v té hře nemuselo být. Uh, KBZ 70, uh, devítková německá prémiová hevina. Uh, prémiová tudíž nejde prodat za goldy. Za 10k goldů. Uh, máte 560 alfu uh, Máte celkem služené armor na věži, v podstatě jediný výkspo na tureti je tady ta kopulka, která není tak snadno trefitelná. I ten upper plate má armor. Ten stroj je zajímavý, ale mě nějak nikdy moc nesedl. Každopádně je to celkem v pohodě pohyblivá hevina s velkou alfou, pokud vyhledáváte právě takovýhle playstyle. Je to stroj, který asi v zásadě můžu doporučit, třeba pokud ještě trošku klesne cena. Titan HND, myslím si, že je helovínský tank z O nízkýho roku, už je rok 23, takže z loňského roku. A tenhle ten stroj má takovou tu speciální feature, že si zapne armor, nebo že se mu zapne, fakt jako sklopí se mu armor, pokud se dostanete pod nějakou určitou hodnotu HPček, potom teda máte vodost lepší armor, ale jinak ten stroj mi úplně minul, sám ho nemám, sám jsem zrovna nehrál akorát, a myslím si, že to je opět něco, za co byste nemuseli utrácet svý goldy, jsou tady mnohem, mnohem lepší, zajímavější a víc uh, validní tanky, než právě tady ta vymyšlená blbost. Uh, <coughs> pardon. Uh, projetko, je tady osmičkový projetko, což je společně s šárkem. Uh, pravděpodobně nejlepší tanky ze všech tří, nebo z celých tří týdnů aukce. Minimálně nejlepší osmičky. Pokud nemáte Progetto, 100% si ho kupte. Uh, naprosto úžasný metko. Máte autory reloader to znamená takový ten italský uh, druh nabíjení. To znamená, nabíjí se vám rána za ránou. 240 alfa, 9 stupňů gun depresie, dobrá pohyblivost, výborně dílo, dobrá pene. Dobrý gun handling, ten stroj je naprosto super. Progetto má úplně všechno, uh, co od středňáku potřebujete a je to rozhodně jeden z mých nejoblíbenějších osmičkových prémiáků. takže já rozhodně můžu doporučit. Uh, Amix CDA 105. Uh, Tohle to je takový, dá se říct, francouzský OPVZ. Uh, máte armor uh, celkem nauhlovaný, mantle dokáže bouncovat, myslím, že máte 350 alfu. Uh, najdete u mě na kanále hashtag NDRT s Firstem, který s tím nasekal nějakých 6500 damage. To znamená, že pokud uh, máte mapu, uh, pokud můžete kempit, je, je to teda. Celkem jako Kemper tank, dá se rád i agresivně, pokud jste high tier, ale rozhodně mu to víc zvětší jako dálky. Stroj není špatný, ale celkem dost lidí ho nemá rádo za 8,5 Goldů. Um, asi v zásadě proč ne, pokud opět vám nějaký podobný stroj vyhovují. Pak tu máme další tank z rodiny Titánů, Titan 54D. Uh, což je v podstatě T54 lightweight, který má podobně jako tady ta osmička zapínací armor, ale uh, ta podmínka pro zapnutí toho armoru není, když vám HP klesnou pod určitou hodnotu, ale máte speciální spotřebák, uh, který zapnete a prostě se vám naklopí ten armor. Uh, opět uh, mám s ním videjko, uh, koukám tam i na armor profil toho stroje, uh, kdybyste chtěli vidět víc, uh, má to celkem slow pohyblivost, pohyblivost podobná. Něčemu jako třeba Super Pershing, něco takového, uh, máte 280 alfu. Ten stroj není špatný, no to podotknout, ten titán není špatný, pokud dropne uh, ta cena nějak víc, tak by ten stroj mohl být celkem i worf. Možná nad ním popřemýšlím já, protože to je stroj, který nemám uh, na žádném ze svých účtů. Um, pak tu máme RAC, RAC, opět uh, strašně dobrý, uh, osmičkový. Prémiák, jeden z nejlepších si troufám říct. Máte v podstatě stejný armor na věži, jako má nový Strvk, a to jste o, o dva týry níž. Máte velmi rychlopálný dělo, 190 alfa, dobrá pene, dobrý gun handling, výborný dpm -ko. A, a opět najdete tady u mě na kanálu a, Damage Record s tímhletím strojem, který je doteď aktuální. A, strašně silný stroj, a, nedej bože, když potkáte sedmičky. fak kladivo. Opravdu doporučuji rac koupit, a, je to taková... Celkem dá se říct pohyblivá hevina uh, s malým, s malou alfou. Uh, doporučuji kouknout, případně nějaký content, případně koupit. Emil 1951, uh, to je dá se říct derivát uh, Tech3 osmičkového Emila, s tím, že uh, nemáte super přesnost a nemáte super forsáž, ale uh, zároveň nemáte ten armor, jaký má normální Emil. Máte slabší turetu, máte velmi slabý boky, velmi slabý boky věže, uh, tam jste schopný, uh, nebo tam můžete dostávat i Ečka, i právě do boku té turety. E, Tří zásobník, e, 310 alfa, nějakých 20, 21, 22 sekund reload, 10 stupňů deprese, dobrá pohyblivost. E, Emilia rozhodně dobrý stroj, můžu doporučit opět. Snad s každým strojem tady z té aukce najdete nějaký video nebo stream u mě na kanále, takže kdybyste potřebovali nějaký jako additional gameplay, e, stačí e, projet můj kanál. Stroj můžu doporučit, pokud dropne e, nějak níž, e, bude to super tank za dobrou cenu. Škodovka, úplně to stejný, velmi dobrý stroj, máte takový TVPčkový zásobník, to znamená máte snad jenom sekundu a půl mezi ránama, opět třikrát 225, to znamená nějakých k 700 barst, Nabíte celkem rychle, jste dobře pohyblivý, to děle příjemný, je to fakt dá se říct de facto TVPčko se třema ránama v klipu na osmičce, myslím si, že víc k tomu říkat nemusím, Vy kterým vyhovuje právě tady ten uh, TVP, československý uh, playstyle uh, rychle přebíjecích zásobníků. Uh, škodovku můžu určitě doporučit. Uh, 121 B, uh, výborný čínský desítkový metko, který dostávalo v posledním peči, uh, v posledním peči nekecám, v peči 9.1, uh, v tom velkém rebalance peči, super superforsáž a reaktivní pancíř. Takže ten stroj můžete poskládat buď na HP, alebo na pohyblivost, Uh, 6,1 sekundy reload na 350 alfu, slušný armor, dobrá pohyblivost, tou super uh, forsáží, výborná pohyblivost. Um, to B se neprodává tak rychle jako uh, Veka. to znamená, že pokud si počkáte na 1, 2, 3 price dropy, a bude to velmi dobrá desítka za velmi dobrý peníze. STG, -čko, uh, osmičkový ruský střed, jak se věží vzadu a 400 alfou, tenhle ten stroj si myslím, že je celkem garbage dokážete být kladivo, když jste v sedmičkách, ale uh, ten stroj není prostě meta. To díle je špatný, a ta pene je špatná, uh, armor v podstatě v osmičkách a v devítkách nehraje roli. Díky tomu, že máte věž vzadu a špatnou depresi, hrozně špatně se vám hraje, dá se říct třeba na polovině map. Že STG já doporučit rozhodně nemůžu, jsou tady vodo lepší tanky. Nevidím důvod, proč kupovat STG, když to je třeba prostě Progo nebo RACčko v šupu. A poslední stroj, nebo první, záleží z jaký strany tu aukci berete, tak je t 4485 což je dá se říct hodně ve velkých úvozovkách 44 s mini armorem, ozená na sedmičku s 200 alfa dělem. Celkem fajn drandítko, má to pěknou legendárku, takový univerzální ruský metko, řekl bych, že to je celkem podobný T-43 v Tech 3, akorát nižší ale ty charak charakteristiky máte... Uh, dost podobný, myslím si, že s tímhle tím strojem neuděláte chybu. Ře, uh, teďka je tady price drop na 4,5 tisíce, uh, to znamená, že pokud počkáte 1, 2, 3 price dropy, tak uh, cena tohle stroje bude třeba kolem 3, 3,5 tisíc. Uh, a za těch podmínek už to opravdu není špatný kauf. Tak jo, uh, já jsem se to snažil prát uh, co nejrychleji, ať tady zbyde ještě nějaká veka do release, uh, za dělání tohoto videjka se prodalo 100 vekáček, takže pevně doufám, že veku stihnete, pokud ji chcete můžete mi do komentářů napsat, po kterým stroji prahnete právě vy, který koupíte nebo na který čekáte, až bude za nějakou přijatelnější cenu. A já vám přeju hlavně taky všechno nejlepší do nového roku, tohle je první videjko roku 2023, mějte se fajn, ať se daří v jakýmkoliv ohledu, ať už ve škole, v jobu nebo v podnikání, záleží samozřejmě, jaká věkovka jste. A máte se tenhle ten rok na co těšit. Můžete očekávat nejeden nový TouchGear produkt na mém e-shopu touchgear.cz můžete očekávat uh, víc videí, víc streamů uh, větší aktivitu na Blitz kanále bude toho teďka celkem hodně přes přes ty Vánoce uh, taky jsem člověk, co má trošku život, takže jsem byl trošku vytížený, uh, takže s videjkama to teďka nebylo úplně tak, jak by se představoval ale bude to lepší teďka uh, už budu mít konečně uh, klid všechny svátky jsou za náma takže se to zvrátíme do nějakého aktivnějšího režimu tak jo Uh, mějte se fajn, doufám, že se vám videjko líbilo, v popisu je nepotřebné odkazy uh, na moje socials, náš uh, komunitní Discord, právě taky na můj e-shop, takže určitě je čekněte, no a my se vidíme u nějakého další videjka. Mějte se a vy, co koukáte na stream, hned pokračujeme hrát pitáčko. Zatím ahoj.